Dobrý den, vítám vás u tohle videa. Chtěl bych vám prvně poděkovat za těch 5000 sledujících, kteří tady už byli před nějakou dobou a já jsem se k tomu ještě nedostal, abych vám poděkoval. Vážím si to, je to pěkný, určitě mě to dává sílu pokračovat v tom kanále. Teď si říkáte, že jsem tady už přes měsíc nic nedal, máte pravdu, je to i z toho důvodu, že teď mám rozpracovaný ty vzpomínkové videa, které jsem chtěl vždycky udělat. Bude to kolem 10 videí na všemožné témata, hardware, bude tam konzole, grafické karty, Amiga, Didaktik, budou tam LAN party, takže si myslím, že to bude takový pestrý a že se tam každý něco najde a třeba zaspomínáte i na tu vaši dobu. Každopádně pracuje se na tom, nechci říkat, jaký je to fázi, určitě bych to chtěl všechno do konce roku dát semka na kanál, takže budu rád, když se na to pak podíváte a když pak samozřejmě i přidáte nějaké třeba vaše komentáře k tomu tématu pod to video. Takže všechno je v pořádku, žiju i nějakým způsobem tvořím, když samozřejmě neříkám, že toho mám teďka málo i mimo tenhle ten kanál. Takže díky za pozornost, přeju vám, abyste se měli hezky a věřím, že se uvidíme u dalších videí. Takže nashledanou.